Dobrý den, všechny vás vítám na dnešním webináři, který se bude věnovat tvorbě offline programů a simulacím. Nyní k obsahu dnešního webináře. Dnešní webinář jsem zaměřil na ukázky jednoduchého programování robotů i složitých trajektorií. Ukážem si možnosti úpravy programu a zároveň si ukážeme praktické ukázky na finálních aplikacích. Začneme tedy tvorbou trajektorií. V zásadě ta trajektorie může vzniknout například pomocí křivky, kterou dostanete v CADu. V případě ji vytvoříte pomocí geometrie dílu, anebo využijete několik nástrojů pro import dat. V neposlední řadě můžete využít přímým vybráním bodu graficky, anebo jako robotik na místě manuálně. První případ, chcete svařovat a k tvorbě trajektorie vytvoříte tvorbu trajektorie, k tvorbě trajektorie použijete geometrii dílu. Tedy zavoláte funkci Continuous Process Generator, kde vyberete jednu část, druhou část a průnik těchto dvou stěn vám vytvoří tu křivku. Můžete upravit směr, hned vidíte vlastně, kde bude dráha toho robotu. Můžete upravit start i konec té trajektorie. Pokud chcete, můžete rovnou vybrat robota a nástroj. Zároveň, když vytváříte obloukové svařování, máte možnost využití skip weldingu přímo pomocí tohoto generátoru. V posledním kroku definujete parametry, jak přesně chcete tu křivku projet. A jelikož zde máte na robot polohovadlo, využijete další funkce, která nastaví v každém bodu konkrétní pozici toho polohovadla. Opět na jedno kliknutí. Vytvoříme domovskou pozici a pustíte si simulaci. Vidíte, že robot vám najede přesně na místo, tam kam má. Zároveň to polohovadlo už má v sobě přiřazené v každém bodu konkrétní hodnoty, tak, aby ten svar byl ideální, aby takzvaně nevytékal. Tímto způsobem jste velmi jednoduše a rychle vytvořili dráhu pro tohoto robota na základě geometrie dílu. Podívejme se společně na další možnost, kdy máte aplikaci Pick and Place. Budeme předávat jeden díl z místa vstupu na místo opracování. Vyberete si robota a zvolíte typ operace Pick and Place. Vyberete místo, kde robot díl vezme, kam ho položí a máte první dva řádky kódu. Přidáte vaši domovskou pozici finální robota a pro bezkolizní nájezdy využijete šablony, která vám automaticky vytvoří hned několik bodů tak, aby ten robot najel zpříma po lineárním pohybu, uchopil ten díl a položil ho na místo určení. Opět z vrchu lineárním pohybem. Během té simulace jste uložili i konfigurace robota ke každému bodu a tím pádem máte program hotový. Můžete stáhnout. Takto rychle vlastně máte finální program, který můžete vzít a nahrát přímo do reálného robota. A další možností, kterou můžete využít, tak je import dat. Zde máte aplikaci bodového svařování, kdy
chcete svařit tyto dva plechy mezi sebou a máte k dispozici CSV soubor, což je v podstatě tabulka se souřadnicemi bodů, kterou vygenerujete z CAD programu. V simulaci stačí pouze tuto tabulku načíst, takže naleznete příslušný soubor, naimportujete a vzniknou vám body přesně umístěné dle konstruktéra a máte zajištěný přesný bodový svar ve správném místě a s plnou kolmostí svařovacích kleští k tomu povrchu. Určitě během práce narazíte na to, kdy budete potřebovat upravit vámi vygenerované lokace. V tomto simulačním softwaru máte poměrně širokou paletu možností, jak upravovat lokace. Jednak samostatně, hromadně, zároveň je zde možnost využití kopírování a zrcadlení části kódu. Pojďme se podívat na první případ zrcadlení, kdy opět máte aplikaci obloukového svařování, kde jste vytvořili základní křivku pomocí geometrie dílu. Odladili jste si technologické parametry, jako je rychlost, vyhlazení, přidali jste přejezdové lokace tak, aby robot neboural a máte první část vlastně nachystanou, připravenou. Díky tomu, že tento díl je symetrický, tak využijeme funkce zrcadlení, kdy si vyberete celou připravenou operaci, zavoláte funkci zrcadlení, kde specifikujete robota a zrcadlící rovinu a na jedno kliknutí máte celý program pro druhého robota okamžitě hotový. V podstatě pokud by tuto práci měl dělat robotik na místě, tak by musel vytvářet celý druhý program zvlášť, protože co se týká zrcadlení, tak tam to není o nějakém posunu, ale je to právě o rotaci každé lokace podél nějaké osy. Čili tento nástroj vám velmi usnadní práci, pokud vytváříte prvky, které jsou symetrické, případně pravý nebo levý díl. Další příklad, kdy se společně podíváme na hromadnou úpravu několika bodů. Máte zde aplikaci, která odhrocuje výlisek pro základní tvorbu dráhy. Jste využili křivky z konstrukce a pomocnou plochu pro kolmost nástroje. Takže vytvořili jsme několik lokací a chcete, aby ten nástroj nejel přesně po hraně, ale kousek od té hrany, aby neubral příliš materiálu. To znamená, zadáním jedné hodnoty posunete všechny lokace o tuto hodnotu vně té křivky. Můžete graficky zkontrolovat. Vidíte, že ten nástroj opravdu jede po té hraně, nebo okraj toho nástroje jede po té hraně. Nyní chcete ještě upravit náklon toho nástroje, aby odstranění těch výlisků bylo dokonalé. Vyberete všechny lokace, zadáte opět jednu hodnotu náklonu a všech 100 lokací, nebo kolik je, se vlastně na jedno stisknutí tlačítka nakloní. A abyste se vyhnuli kolizím, případně škrábnutí do materiálu, zase je nutné přidat přejezdové lokace. Opět využijete připravené šablony, která jednak přidá některé lokace automaticky, zároveň nastaví parametry jednotlivých
operac jednotlivých lokací. Tím, že jedete rotačním nástrojem, tak nepotřebujete, aby ten nástroj jel potečně kolmo na tečnu té křivky, jako je vlastně vidět tady na začátku. A chcete ten dráhu upravit tak, aby ten nástroj jel pěkně, plynule v jedné rovině. Takže opět vyberete požadované lokace pomocí funkce Align Location. Lokace zarovnáte tak, že ten nástroj jede takto pěkně v jedné rovině. Máte hotový program, můžete opět stáhnout a jít do robota. Podívejme se na jeden z nástrojů pro jeden z automatických nástrojů. Je to operace bodového svařování, kdy specifikujete natočení kleští tak, aby bylo bezkolizní. První případ, můžete to dělat manuálně. Pokud však těch bodů bude 100 nebo několik, tak ta práce bude velmi zdlouhavá. Máte k dispozici nástroj, který umí automaticky nalézt vhodnou pozici svařovacích kleští tak, aby ta pozice byla bezkolizní a zároveň, aby to jednotlivé natočení bylo co nejblíže tomu předchozímu. Pomocí Weld Distribution Center máte přehled o správném zarovnání všech lokací. Vidíte to graficky v tabulce. Po tomto zarovnání můžete se podívat podrobněji na každý bod zvlášť pomocí multisections, kdy vám tento nástroj zobrazí každý jednotlivý bod i s malým výřezem okolí tohoto bodu. Takže zkontrolujete oba dva plechy, zkontrolujete kleště, které vlastně stlačí na ty plechy. Takže to byla funkce automatického natočení. A já jsem ze začátku mluvil o dráze robotu, nicméně software Process Simulate není pouze nástroj, který vytváří jenom dráhu, ale jste schopni připravit kompletní program, tedy definovat všechny potřebné parametry, jako je rychlost, zóna, volbu nástroje. Zároveň přidáte příkazy, které komunikují s ostatními zařízeními. Přidáte příkaz, aby se gripper zavřel, přidáte příkaz, abyste zapálili plamen, svařovací pistole a tak dál. Zároveň máte k dispozici možnost downloadu, tedy vytvořit program a stáhnout do robota. V případě, že máte nějakou aplikaci hotovou, chcete jen drobně upravit, využijete možnost uploadu. To znamená, nepřijdete o historii, můžete optimalizovat i vaši stávající fungující stanici. Takto může vypadat stažený program, kdy na řádku 6 dáváte příkaz pro zavření gripperu, hned na dalším řádku čekáte na vstup, abyste měli jistotu, že gripper zavřel a pak teprve následuje další bod vašeho programu. Takže je to dráha i vlastně s ovládacími příkazy. Nyní se pojďme podívat na podporované technologie. To, jak proces Simulate je univerzální, co se týče robotů, není omezen na jednotlivé kontroléry, tak se neomezuje na konkrétní použití u operací. Máte k dispozici funkce, které vám pomohou s manipulací. Je zde několik funkcí, které řeší bodové operace, jako je svařování, nýtování nebo vrtání. Pak je tu i široká paleta funkcí pro operace kontinuální. Nejčastěji to je svařování, případně lepení, lakování, laserové řešení, řezání a tak dále.
Pojďme se tedy podívat na konkrétní aplikace. První z nich je paletizace. Chcete skládat robotem na konci dopravníku vaše balení na paletu. Takže vytvoříte si jednoduchý program pick and place operaci s místem, kde robot odebere tu krabici a s místem, kam ji vloží na paletu. Máte dvouřádkový program a můžete využít firmou AxiomTech vyvinutý doplněk právě pro paletizaci, kde určíte rozměry balíčku, určíte rozměry celkové palety. To vám vytvoří šablonu, kterou použijete na tvorbu několika lokací najednou a vidíte, máte hotovou paletu se všemi lokacemi i s nájezdem a tím pádem velmi snadno ověříte, zda robot dosáhne na tak vysokou paletu. Tento robot bude potřebovat podstavec. Zároveň můžete zkontrolovat a ověřit umístění té palety. To znamená tak, aby se vám dobře odebírala, pokud bude plná, a zároveň, aby ten robot plně dosáhl na všechny lokace, které má. Tímto způsobem, tím, že máte k dispozici šablony, jste schopni velmi rychle a jednoduše ověřit několik variant tohoto řešení. Ověříte si, zda robot dosáhne na europaletu, ověříte si, zda dosáhne na větší americkou paletu. Zjistíte si, kolik těch paletizačních míst je schopen ten robot obsloužit. Zda bude i po plném vlastně zaskládání možný snadný odvoz té plné palety. Všechno toto jste schopni v simulačním softwaru ověřit. Zároveň vidíte, že simulace lze pustit rychleji, takže jste schopni ve velmi krátkém čase ověřit celý program, například co se týče kolizí. Takže urychlení práce, co se týká paletizačních úloh. Další ukázka, kdy chcete řešit odjehlování s robotem, který má výměnné nástroje. To znamená, zde simulujete i přichycení nástroje na robota pro funkci odjehlování. Využijete opět hranu toho dílu. Díky tomu máte křivku jasně specifikovanou, po které má ten robot jet. A provede se operace odjehlování. Máte jistotu kolmosti, ověříte, zda robot není v singularitě. Proto jsou tady zapnuté grafy, které vám dávají informaci o jednotlivých polohách os. A zároveň si můžete vlastně ověřit, že ten robot opravdu plně dosáhne na všechna potřebná zařízení, na všechny potřebné nástroje, které má k dispozici. Podívejme se nyní společně na finalizaci svařování, kdy tuto aplikaci jsme viděli i s využitím funkce zrcadlení. Tady je spolupráce dvou robotů. Ten jeden je nadřízený, ovládá otočný stůl a komunikuje s tím druhým robotem. Ty roboty po ukončení té první strany na sebe počkají tak, aby ten hlavní robot neprotočil ten otočný stůl tomu druhému robotu, jak se říká, pod rukama a nedošlo ke kolizi. Zároveň tam byl ošetřen kolizní prostor, to jsme řešili v minulých webinářích pomocí pracovní obálky a je tedy v tom programu zakomponována právě ta komunikace jednak mezi roboty, tak ovládání toho otočného stolu. Po ověření simulace jednoduše dáte download tu robot a uložíte si program
pro robota, který využijete na reálném pracovišti. Nyní se pojďme podívat na lakování, kdy programování lakovacích aplikací je pro online robotika relativně obtížné, protože ten vlastně nevidí ten pracovní nástroj. On ho nemá k dispozici, ten pracovní bod, protože ten spray jede v poměrně velké vzdálenosti nad povrchem a robotik se snaží zachovat rozumnou kolmost a přibližně stejné natočení a vzdálenost nad tím povrchem. V proces simulatu s výhodou využijete nástroj Continuous Process Generator, kde jednoduše vyberete plochu, určíte start a konec té dráhy, po které chcete lakovat, definujete si vzdálenost mezi jednotlivými dráhami a samozřejmě počet těchto dráh. A definujete samozřejmě i přesnost, jak přesně má ten robot jet po té křivce. Vidíte, nástroj Continuous Process Generator vám vytvořil několik křivek, několik bodů, které jsou přesně kolmé a vzdálenost je všude stejná mezi nástrojem a povrchem toho dílu. Dále využijete šablony pro nájezdové lokace tak, aby ten nájezd nad ten povrch byl plynulý, za plynulého pohybu. A další výhodou pro lakovací aplikace tak je i možnost zobrazení vrstvy toho nástřiku. Vidíte, že ten nástřik není rovnoměrný a záleží vlastně na pohybu robota, jak plynule jede a zároveň na povrchu a struktuře toho povrchu. Ta tmavší místa značí silnější nástřik, ta světlejší slabší nástřik. Jakmile robot projede tuto aplikaci, tak se podíváme, že to není pouze o barevném zobrazení, ale získáte na základě této simulace, která byla velmi rychle vytvořena, tak získáte i informaci o konkrétním čísle, o hodnotě toho nástřiku. Podívejme se tedy na tmavá místa. Tam nám simulace ukazuje 16 mikronů vprostřed, kde jsou ta světlá místa. Tam jsme zhruba na polovině. A díky tomu je tedy vhodné upravit tu trajektorii tak, aby ten nástřik byl mnohem rovnoměrnější. Ten nástřik nebo tloušťka toho nástřiku je vlastně dána vámi specifikovaným grafem, který získáte například testovacím nástřikem a následným proměřením a zapsáním těchto hodnot. K dispozici můžete takovýchto grafů udělat několik, jednak co se týká typu pistole, tak co se týká rychlosti toho nástřiku. Takže určíte si graf, který se právě v té simulaci využije pro generování hodnot toho nástřiku. Tímto způsobem jste schopni snadno optimalizovat vaši lakovací aplikaci, aniž byste potřebovali několik dílů pro testování, které byste museli nějakým způsobem nastříkat, buď pak vyměnit za nový, nebo ten nástřik sundávat. Tímto způsobem, kdy máte informaci o tloušťce toho nástřiku, jste schopni optimalizovat tu dráhu ještě v rámci simulace. Teď bych shrnul výhody offline programování, které vám
přináší, pokud jej zavedete, tak jednou z těch výhod je generování křivky na základě geometrie dílu. Zároveň můžete připravovat dráhu ještě před zahájením nebo v průběhu stavby toho pracoviště. Tvoříte to na modelu, to znamená, nepotřebujete mít k dispozici postaveného a plně zapojeného robota s plnou výbavou, se vzduchem, s elektrikou a vše, co potřebuje. Zároveň, pokud používáte robota ve výrobě, tak můžete vytvářet nový typ nebo upravovat stávající zaběhu té výroby. To znamená, nezastavujete výrobu kvůli tomu, že chcete přidat nový díl. To vám ušetří relativně dost nákladů, kdyby ten robot musel stát a nemohl vyrábět. Jste v 3D prostředí, to znamená, máte k dispozici velkou paletu možností, jak upravovat ty dráhy. Jednak hromadně, jednak je můžete různě zrcadlit a kopírovat a tím si ušetřit spoustu času s tvorbou celé operace. Tím, že to vytváříte v simulačním softwaru, tak připravujete vlastně tu dráhu z pohodlí kanceláře, což vašim robotikům může i ušetřit několik cestovních nákladů. Nemusí jezdit přímo k zákazníkovi a ladit to na několikrát. Připraví si program u vás ve firmě, jakmile jsou připraveni, přijedou jednou na místo, zprovozní, předají. Poslední výhoda, řekněme, je to, že můžete ladit robotický program společně s PLC programem. Rád bych se tedy v tuto chvíli zeptal, zda máte nějaké dotazy k tomu dnešnímu webináři. Pokud ano, využijte chat. Pokud budeme vědět, rádi zodpovíme. Případně můžete využít naše kontakty, které jsou vám k dispozici na třeba rozsáhlejší schůzku, pokud byste měli zájem.